úspěchem doběh Gerešova memoriálu fondu Koncek Invest, kde skončil druhý za Archibaldem. Iriklon tedy dvě celé... Iriklon rovněž, všichni koně v boxech. V tomto okamžiku byl pátý hlavní dostih dnešního programu Velká cena LBBV Bank CZ memoriál profesora Václava Michala. Na 1400 metrů startován Blesk, dobře odstartoval, chytil bariéru, měl číslo 1 ovšem a vede před Rabitem Zaha. Na třetím místě zahajuje dostih God Bless You, čtvrtý Devil Star, pátý se tam z nížku snaží připojit Iriklon, je tam zatím Velbert uprostřed pole spolu s BJ, na poslední pozici Heatset. Koně nabíhají do lahovického oblouku a tempa dostihu se chopil Blesk s číslem 1, na druhé pozici Rabit Zaha, na třetím místě potom God Bless You, čtvrtá pozice zatím patří Devil Starovi, na páté pozici je tam v této chvíli Velbert spolu s Iriklonem, pole uzavírají BJ a Heatset. 800 metrů do cíle, koně v polovině lahovického oblouku a v čele dostihu se teď odpojuje dvojice Blesk a Rabit Zaha. Má náskok zhruba 3 délek na třetího God Bless You, čtvrtý Devil Star, pátý Iriklon. Koně točí do cílové roviny, posledních 500 metrů do cíle velké ceny LBBV Bank CZ. V čele dostihu dvojice Blesk a Rabit Zaha. Rabit Zaha jde do čela, 400 metrů do cíle. Rabit Zaha středem dráhy na první pozici, Blesk na druhém místě, Iriklon už rozbaluje finish a v této chvíli se blíží k vedoucím koním. 300 metrů do cíle, v čele Rabit Zaha, ale Iriklon nastupuje se svým nezadržitelným finishem a je to Iriklon. 100 metrů do cíle, Iriklon s jockeyem Václavem Janáčkem na špici, ještě se tam bojuje Rabit Zaha, God Bless You, Heatset, ale Iriklon vyhraje, Václav Janáček po čtvrté, druhý God Bless You, třetí Heatset, čtvrtý Rabit Zaha, pátý Blesk. Viděli